A já bych vám rád představil našeho zahraničního hosta, Franka Pauera ze společnosti Subten Systems. Je to zahraniční firma, která vyvíjí a prodává vysokorychlostní spoje. Přednáška bude v angličtině a bude samozřejmě tlumočena do českého jazyka. Takže pokud jsme připraveni, máte slovo. Tak já než předáme slovo Franku Pauerovi, bych mu rád poděkoval za to, že jsem vážil tu dlouhou cestu z Berlína a doufám, že tuhletu přednášku oceníte, protože si myslím, že to je velmi, velmi důležité téma. Je to topik, který nás zajímá, jak se ten náš biznis dělá v Německu nebo někde jinde v evropských zemích. Thank you, Jakub, and good afternoon. First of all, I want to excuse for my bad Czech language skills. Jakub tried to teach me yesterday at the bar, but I don't know if I want to repeat the words, so I wasn't sure if it is hello or something else that he taught me, so I stick to English. Dobrý den, moc se omlouvám za moji češtinu. Jakub se mě snažil včera v baru naučit pár českých slov, ale nevím, jestli to budu schopen zopakovat. Možná jsem schopen říct ahoj nebo dobrý den, ale to je tak všecko. I also want to thank Alcoma and especially Jakub and Peter to give me the chance to present here today in front of you. And I hope that you enjoy the presentation. Také bych chtěl poděkovat svým kolegům za to, že mě dali tu příležitost, abych zde přednesl svou prezentaci a doufám, že se vám bude líbit. So Subten Systems, what we do is just one slide because we're not going to talk about Subten today, but Subten Systems, we have founded the company beginning of 2010. It's an international manufacturer for ultra high bandwidth wireless links. Tak dnes budeme mluvit o systémech Sub10. Založili jsme společnost v roce 2010, která se zabývá výrobou širokopásmových spojů point-to-point. We produce and manufacture millimeter wave point-to-point wireless links, and millimeter wave, this is 60, 70 and 80 GHz spectrum. Vyrábíme point-to-point spoje o milimetrové šířce 60, 70, 80 GHz. This technology allows you to have 1 gigabit full duplex over one full outdoor point-to-point wireless link in a very small form factor. Tato technologie vám umožňuje spojení 1000 Mbps, full outplex, all outdoor. 70 and 80 GHz is license free in Czech, and 60 GHz we are currently working very close with our partner Alcoma to open the spectrum for Czech as license free as well. V těch šířkách, v těch 70 a 80 GHz už je v Česku povoleno a pracujeme na tom, aby jsme i těch 60 GHz dosáhli tady pro Česko. The presentation today, I will mainly focus on talking about the internet service provider market in Germany, so the rural internet service provider market in Germany. Dnešní prezentaci bych chtěl zaměřit na povídání o dodavatelích, poskytovatelích internetu v Německu a především ve venkovských oblastech v Německu. And the reason I have chosen to do that is because I see a lot of parallels between the Czech rural internet service provider market and the German provider market. Vybral jsem si toto téma proto, že vidím mnoho paralel mezi německým venkovským trhem a českým venkovským trhem pro poskytovatelů internetu. The only difference is that in Germany, LTE was launched already 2 years ago, and this changed the internet service provider business case dramatically. And I want to explain you today how the internet service providers are maintaining a healthy business case by changing their model.
Jediným rozdílem je ten, že v Německu už byl ten business LTE zaveden nebo otevřen před 2 lety a chtěl bych vám teď popsat, jak to chodí v Německu. The rural internet service provider market in Germany started round about 2002-2003 timeline. Ten trh venkovských dodavatelů internetu byl spuštěn nebo otevřen v roce 2002-2003. At the time, about 20% of the German population did not have access to internet with more than 1 megabit per second speed. V té době 20% lidí v Německu nemělo přístup k internetu s více než 1 megabitem připojení. For major telecommunication companies, it was not profitable to roll out broadband in the rural areas. Pro ty hlavní operátory mobilních telefonů nebo operátory nebylo ziskové se zabývat připojením na vesnicích a na venkově. So what happened was that regional companies which were based in villages without internet started doing their own broadband initiatives in the regions. Takže co se nám stalo, bylo to, že vesnické společnosti, venkovské společnosti bez vlastního připojení k internetu začaly podnikat své vlastní iniciativy ohledně připojení. They started using so-called ultra low-cost wireless technology to connect their village and their own business with broadband access. Začali provozovat připojení s ultranízkými náklady a toto připojení bylo bezdrátové. These networks started growing to a couple of hundred customers over the years. Toto připojení nebo tato síť začala růst v počtu několika set zákazníků ročně. In 2007 and 2008, suddenly rural broadband became a political topic in Germany. V letech 2007-2008 se náhle širokopásmové připojení na venkově stalo politickým tématem. Local politicians discovered that rural broadband helps them winning elections, and this is why they started funding rural broadband rollouts in their villages with government money. Místní politici zjistili, že sliby ohledně širokopásmového připojení jim pomáhají vyhrát volby a proto začali poskytovat dotace na širokopásmové připojení ze státních peněz. This was the first time when professional internet service providers started to separate from less professional providers. V tuto chvíli se profesionální poskytovatelé začali oddělovat od těch méně profesionálních. Because only the wireless internet service providers with professional approach had a chance to win funding from the government. Protože pouze bezdrátoví poskytovatelé s profesionálním přístupem měli šanci získat ty dotace. With this approach, the network started to increase dramatically to a couple of thousand users per network. Díky tomuto postupu nebo přístupu začaly ty sítě růst v tisících nově připojených uživatelů. And at the time, they were still using ultra low-cost technology to do it, because this is what they knew from the last couple of years. A stále přitom používali nízkonákladové technologie, protože to bylo to, co znali z těch předchozích let. One of my favorite examples is a company called Sevicom in the city of Beverungen. Jedním z pěkných příkladů je firma Sevicom z města Sevicom. Yeah. They developed from being a very small internet service provider to winning a rural broadband funding project with 3.8 million euro of government money. Byla to malá společnost, která získala projekt za 63,8 milionů eur. And with this money, they also started looking at other technologies. So basically going not only wireless, but for example, DSLAM, GPON and fiber into the rural areas. Když získali tuto státní dotaci,
začali se ohlížet také po jiných technologiích než pouze bezdrátové. Byly to třeba DSL nebo vlákna. After these rural broadband funded projects were realized, suddenly the situation changed and the prices per household that the providers could charge decreased dramatically. Když začala se měnit situace na trhu a cena pro jednotlivé domácnosti za připojení dramaticky klesla. At the same time, LTE started with a rollout, and suddenly the rural internet service provider became competition from major telecommunication companies like Deutsche Telekom with LTE. Náhle se otevřela možnost používání technologie LTE a v tu chvíli to začalo být zajímavé i pro velké státní společnosti, operátory, jako je německý Telekom například. One of the key problems was that the ultra low cost technology they were using caused a lot of service cost and a lot of operational expenses to keep the networks running. A problém u těchto nízkonákladových technologií byl to, že spotřebovaly velké množství provozních nákladů. The surviving providers started to merge their ultra low cost networks to more mature professional technology with less service and maintenance cost. V tu chvíli ti malí poskytovatelé začínali měnit své nízkonákladové technologie nebo sítě na profesionálnější technologie s menšími provozními náklady. By this trend, a company called Repeated became one of the market leaders for the rural ISP market in Germany. V tuto chvíli se trh změnil v Německu. Repeated managed to sell very professional base station to the providers and at the same time ensuring that the existing ultra low cost subscriber modules could be connected to the professional base stations. Firma Repeated zajistila základní stanice a umožňovala připojení k těmto základním stanicím. And only step by step the subscriber modules were replaced as well by professional repeated subscriber modules. A ty předplatitelské moduly byly postupně krok za krokem nahrazovány předplatitelskými moduly Repeated. With this step, the ISPs managed to get the maintenance and service cost under control and had time to look for new opportunities. A tímto krokem ISP společnosti dostaly ty provozní náklady pod kontrolu a začaly hledat nové možnosti. The key challenge was that rural broadband became less and less growing market because of LTE and fiber-based technologies from Deutsche Telekom and other major telecommunication companies. Hlavním problémem bylo, že venkovský trh rostl stále pomaleji a pomaleji z důvodu používání LTE a vláknových technologií od Deutsche Telekom. The key advantage of the wireless ISPs was that they had extremely long and good experience with building and managing wireless infrastructure over years and years and years. Hlavní výhodou bezdrátových ISP bylo to, že měli velké zkušenosti, mnohaleté zkušenosti s budováním technologií ISP. They used this knowledge to move from rural villages into the city centers and repeat the business case which they started 10 years ago, but with much higher bandwidth for business customers. Přenesli svůj biznis z venkova do měst a začali používat ten obchodní případ ve městech s mnohem širším záběrem. Many business customers in city centers have the demand for fiber-like bandwidth. So we're talking 1 gigabit full duplex as a typical, let's say, fiber speed. Mnoho těch obchodních zákazníků mělo požadavek na připojení, na bezdrátové připojení po vláknech a mluvíme o 1 gigabitu full duplex. But rolling out fiber is very expensive, takes a long time and sometimes is not possible because of building restrictions. Ale instalace vláknových kabelů, optických kabelů je velice drahá, trvá velice dlouho
a proto je potřeba najít rychlejší řešení. In this situation, the ISPs are using to establish wireless high bandwidth point-to-point networks in city centers to compete with fiber. A tuto situaci ty ISP společnosti využívají k tomu, aby konkurovali společnostem poskytujícím kabelové připojení, aby jim konkurovali s bezdrátovým připojením point-to-point. What you see, for example, on the picture on the slide is a 4 gigabit mast. So basically the 4 units is 4 gigabit full duplex in the city of Vienna, connecting business customers with 4 gigabit full duplex from one mast. To, co vidíte na obrázku, je vlastně 4 gigabitové připojení z jednoho sloupu, které poskytuje připojení uživatelům ve městě Jena. This business is very profitable and guarantees the ISPs a long-term healthy business case, not depending on rural broadband access only. Tento postup je velice ziskový a zajišťuje ISP společnostem širokou úspěšnost a zisk bez ohledu na zpomalení růstu na venkově. So in summary, what we experience is that rural broadband gets very challenging as soon as LTE is being launched. Takže abychom to shrnuli, širokopásmové připojení venkova bylo velkou výzvou, dokud nepřišlo připojení LTE. Moving away from ultra low cost to professional infrastructure guarantees that your business in rural broadband still is profitable over many, many years. Přesun z venkovských společností k profesionálnímu bezdrátovému připojení vám zajistí, že budete mít ziskový biznis po mnoho let. And we highly recommend the wireless ISPs to use their experience from the rural areas to go into the cities and make sure they survive over the next 10, 20, 30 years. A doporučujeme ISP společnosti, bezdrátové společnosti, které přesunou svůj biznis z venkova do měst, kde budou mít zajištěny obchody po 10, 20, 30 let. If you have questions to the business case or for the products, please ask your friends at Alcoma. Please ask our partner Evo. Peter is in the room as well. And we've got 2 colleagues of mine from the city of Prague, is Thomas Bergman and Peter Zotner. They are based in Prague and they are more than happy to support you with your questions or your business case. Pokud budete mít nějaké dotazy ohledně obchodního případu nebo této prezentace nebo čokoliv, zeptejte se prosím pánu Jakuba nebo máme 2 kolegy v Praze, kteří vám rádi odpoví na všechny otázky. Thank you very much for your attention and enjoy the evening. Bye bye. Velmi vám děkuji za pozornost, užijte si příjemný večer. Ich nehme für alles Teilnehmer. Blumen für dich. Dankeschön. Jestli ještě mohu poprosit pana překladatele, kdyby byl tak hodný, ještě by nám přeložil jednu věc. A Frank, kdyby ještě nám neodcházel, já teda nemám... My nemáme kytici, my bychom vám chtěli dát tričko internetu pro všechny. My jsme se rozhodli šířit povědomí o našem sdružení v zahraničí. Začali jsme minulý rok, takže jedno tričko už je v Itálii. Nosí ho Alessandro Romano. Není to žádný modní výstřelek, ale na radní běhání to bude stačit. Thank you. Thank you very much, but I don't know if I like that Jakub gives me roses, yeah? So, I don't know. Tak a my bychom